Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vypáči, vezete velmi cenné 3 body Střince, stejně jako před rokem zhruba touhle dobou. Jaký ten zápas byl? Náročný, hodně náročný, my jsme to čekali. Tady se nehraje jednoduše, čas 10-15. Myslím, že není ideální fotbalový, i když se na to musíme připravit. A my jsme do toho utkání relativně stoupili dobře, měli jsme ten zápas pod kontrolou, ale tak jak to bývá, tak Třinečtí hráli zatažené obrany a neustále hrozili z breaků. My jsme si v prvním polčase nějaký náznaky šanci vytvořili, nedarilo se nám dát góla, oni nějaký 2-3 breaky zase měli, kdy hrozili oni. Potom ve druhém polčase vlastně nám pomohlo ta penalta vyloučení. Bohužel se mi neproměnil, takže to pak bylo pro nás ještě chvilku, než jsme dali na to 1-0 náročný. Pak jsme si to relativně hlídali, když, jak to tak bývá, oni nemají co ztratit a když nepřidáte pojišťovací gól, tak oni to zjednoduše nakopávají a je z toho trma v rmále, ale nepamatuju si, že by měli jedinou nějakou v odstavu 1-0 vyloženou šanci, takže jsme rádi, že máme 3 body. Pamatuješ si, když jsi naposledy nedal penaltu? Tak v mužský kopaní se mi to ještě nestalo, stalo se mi to poprvé, bylo to někdy v Žácích. Asi to jednou přijít muselo a já jsem jenom rád, že nás to nestálo body, že jsme nakonec i bez té penalty vyhráli 1-0, takže teďkom děkuju klukům. No. Ona se říká, že penalta se dá jenom špatně kopnout a ty si asi fakt tentokrát kopl špatně. Ne, kopl jsem špatně, tak to je fakt, já jsem to chtěl dávat nahoru, protože tam šel nový golman velký. Chtěl jsem, i kdyby mi šel do strany, aby na to nedošáhl, bohužel jsem to trefil od břemna nahoru, takže... Určitě vás může těšit i nula na kontě odřených branek a tentokrát vás taky minimálně jednou, dvakrát podržel Luďa Vajmola. Jo, já říkám, v první poločase si tam pamatuju nějakou, ve druhém myslím, že za to stavu 1-0 tam šel ten Černoch sám na bránu, kdy to vyloženě vychytal a jsme rádi, že zatím to vzadu držíme a tak, jak vždycky říkáme, my tu sílu aspoň na jeden gol máme. V Ústí se nám to nepodařilo tady, jo, proto vezeme výsledek 1-0. Pojede se nám dobře domů. Lukáši, díky. Luďo, zhruba před rokem na tom hřišti za námi si týmu výrazně pomohl k vítězství. Tentokrát se hrálo na hřišti jiném, vedlejším, a opět si přispěl k cenné výhře. Jaký ten zápas z tvého hlediska byl? Tak určitě těžký, jako my jsme věděli, že Třinec posílil dobře, měli tam šikovný kluky, zkušený kluky, vlastně přišel tam Jirka Valenta a Filip Hlupík, takže jsme věděli, že budou kvalitní. Myslím si, že nám pomohlo to vyloučení vlastně golmana, kdy pak jsme drželi hodně balón, ale domácí pak chodili do breaku a čekali na každou naši chybu a nakonec jsme teda dali gól, i když škoda ty penalty, ale nakonec nám to tam padlo a jsme hrozně rádi, že nám to vyšlo. Z toho hlediska ti nejvíce zatrnulo kdy? Při tom úniku Aroja, když to vychytával levou nohou, jestli se nemýlím? Asi jo, myslím si, že to byla taková jejich asi největší šance a to se dá čekat, protože ten soupeř čeká na každou chybu a chodí do breaků a zrovna jim to takhle vyšlo a zaplať pánu, že mi to trafil do nohy. No. Co ty si jako golman myslíš o tom, řekněme, dvojím trestu, kdy za faul uvnitř vápna ze strany golmana dochází nejen k penáltě, ale i k červené kartě? Je to sporný, jako, protože vlastně přijdete o hráče, je to penalta, téměř jistý gól, i když dneska se to nepotvrdilo, ale myslím si, že by za to měla být žlutá karta. Za své výkony a za nulu ve dvou úvodních zápasech Fortuna Národní ligy si byl vyhlášen nejlepším hráčem července, tak co si říkal na tohle ocenění? Za mě si mě dobírali kluci v kabině, že zase tak dobrý to nebylo, abych byl hráčem měsíce, ale ne, já si myslím, že tam bylo spoustu kandidátů, možná i lepší, takový Standa Klobása, který nám vlastně vystřelil doma výhru s Vítkovicema a i předtím ten zápas hráli kluci výborně, nebo oba stopeři. Myslím si, že tam bylo spousta kluků, kteří to mohli vyhrát i od nás, ale jsem za to určitě rád. Stejně tak to. Asi určitě se těší 3-0 v řadě. Jo, tak určitě. Luďo, díky, ať se daří. Díky. Tak já zahájím po zápasovou tiskovou konferenci. Vítám vás tady všechny a chtěl bych utkání FC Fotbal Třinec, FC Vysočina Jihlava, výsledkem skončilo 0-1. Můžete zhodnotit po zápase radosti Radim Kučera. Dobrý den, takže jsme ten zápas zvládli 1-0. Věděli jsme, že nás nečeká nic jednoduchého. Myslel jsem si, že domácí budou
budou jak kdyby v tom domácím prostředí do nás trošku víc bušit, spíš se zaměřili na, na takový dobrý blok s tím, že čekali na každou ztrátu, na každou skulinu, na každou možnost prostě využít rychlého breaku, rychlé rozehry, standardní situace. S čím samozřejmě vždycky plyne i to, že my to riziko, když držíme míč a hrajeme venku, tak samozřejmě je to vždycky ošidné. Domáci mají nepříjemné hráče, rychlostní, jako je Arroyo, jako je Hlupík. Je to vždycky takové doopravdy na to riziko, že máte strach na to, že se něco, že se něco naskytne. Myslím si, že paradoxně my jsme hráli daleko líp, když jsme hráli proti 11 než proti 10. Potom jsme, nevím, jestli to, že jsme nedali penaltu, jestli nás to dostalo dole, ale vůbec už jsme nebyli tak aktivní v pohybu. Domáci se semkli, je to vždycky o té hlavě. My začali hrát profesorsky, neplnili jsme to, co máme. Prostě už ta nabídka nebyla taková, pracovitost nebyla, nepracovali jsme rychle, aby jsme si domáci unavili. A prostě už to bylo strašně složité, domáci nám vystrkovali víc rušky, budeme se to víc otevřeli a říkám, ten náš fotbal byl profesorský. Naštěstí máme Standu Klobásu, který je střelec, který využil tu svoji šanci, i když první poločas vyšli 2-1, nebo když jsme měli golovou šanci, tak jsme ji nevyužili, smejkal, když šel přihazovat golmana. Takže my jsme prostě nějaké ty šance i v té finální fázi, teďka Honza Jagůrek, kde sám nahrává to před bránu, někde místo, aby to zabalil, přestřelujeme bránu, takže mohli jsme dát dřív už první poločas gol, pak jsme nepoměnili penaltu, ale postavili jsme se na nohy, dali jsme gol a ten zápas jsme nakonec zvládli, i když mohl být daleko větším klidem. Děkuju. Je domácí trenér Svatopluk Hlavec. Tak, dopoledne. Myslím, samozřejmě proti už ten zápas, za to, protože jsme prohráli, za druhé. Myslím, že naše maximum asi v tom dnešním zápase díky kvalitě soupeře bylo budovat. To znamená, ne že bychom hráli na plichtu, ale myslím, že maximum byla udělat bod. Pokud jsme šli, nejenom postavu 0-2, ale myslím si, že právě tady, jak říkal Radim, že jsme se nadechli pod neplněné penalti, naopak, kdyby Pavlasta tam si dal líp tělo, tak byl ve větší šanci a mohlo to být možná 1-0 pro nás, což asi by neodpovídalo tomu obrázku té hry. Ale nestalo se tak, takže my tím, že nemáme toho útočníka navyklýho na to, že je to devítka, i když třeba menšího vzrůstu nebo toho vysokého, tak musíme hrát tímhle svým stylem, protože zatím ta dominance se trošku buduje, ale bude to tam dlouho, to určitě nebude jen tady těchto měsíce nebo měsíce a půl, co tady trénujeme, takže nemůžeme být ani dominantní víc než jí hlava. Je hlava to má dlouhodobě zažitý, 6 hráčů prakticky, kteří tam jsou v tom manšaftu, tak mají ty návyky a navíc doplněli o dalšího fotbalového hráče dneska. Takže jí hlava byla dneska lepší, zaslouženě vyhrála a my se nemáme za co stydět, protože ten výkon nebyl nějaký strašlivý, kdyby jsme museli to povídat fanouškům nebo vedení. Myslím si, že to byl dobrý boj, dobrá zkušenost a zase se připravit na další zápas. Děkuju. Někdo nějaké otázky na trenéry? Tak jestli to na domácího trenéra, jak to souhlídala ta červená karta? Čemu se jste stáhnout k balu? Tak u mě je to, že jsme hráli už totálně bez útočníka, to znamená, že jsme vlastně hráli 4-5-0. Takže to bylo asi to, že ani tam jsme neměli takové to tykadlo. Ale neřekl bych, že to je úplně totálně ovlivnilo ten zápas, protože soupeř vyčkával tak dlouho, až nějaká ta chyba se tam prostě objeví a objevila. Když řekl, jestli z první půlce Luis mohl tam ze zadních pozic zasunout, to byla jedna šance, byla omasta a pak takový 3-4 věci, když jsme si tam dali tělo a možnost udělat break, když jsme mohli zaměnit branku, tak prostě tam byl asi takový mini faulík, co rozhodčí vždycky foukl, ale to nemá nic společného s výsledkem a skvěle to super. Já jsem možná se tam Radíme scházel lehce zraněný Zoubele, místo něho si nasadil Reska, tak jak si byl spokojen s Reskem, potažmo vůbec třeba i s výkonem Mikuše, ta hra zálohy nebyla úplně optimální. Minula jsme tu kreativitu, tu nabídku a tu kvalitu z míče jsme měli daleko lepší, ten pohyb. Rez
za teď řeknu poslední měsíce, možná rok, dva, hraje spíš hodně z kraje, v mládežníkách hrál tady tuhle pozici, kde vidět, že Zoubele s Klobasou jsou spíš víc hraní a vědí o sobě, takže jim to daleko víc fungovalo, než dneska dvojici Klobas a Rezek. Možná Rezovi vyhovuje samozřejmě i víc ta pozice z kraje, kde má víc prostoru, takže dneska to bylo podle něco nového. Zase na druhou stranu udělal penaltu, on ty svoje kvality má, potřebuje ale balon do pohybu nebo rozběhnout se s ním, ne nad ním stát, takže tam věřím, že půjde samozřejmě nahoru a věřím, že Zoubele, který je pro nás na standardní hráč a rozdílový hráč, že bude brzo v pořádku. Samozřejmě od Mikuše a od Smejkala čekám daleko víc, jako že se budou tlačit víc do zakončení i že budou tu předfinální fázi daleko líp řešit. My prostě domácí čekají na svoji šanci, řekl bych, dají daleko kvalitnější centr, který je nebezpečnější a my tam těch centrů máme daleko víc. Prostě proletí to tam, máme malý hlad po těch gólech, málo se tam dostáváme, děláme to na tréninku a pak přijde zápas a přijde mi, že domácí stačí dva hráči, kteří to ubrání. V tomhle se to budeme muset pořád pokračovat a přidat, protože to je opravdu málo a samozřejmě i v té jarní části nás to stálo určité body, kdy jsme tady ty věci nedotahovali a prostě vzít to na sebe, jo? Že ten Honza je bude kde sám a golmana tady z boku a může to dát na 2-0, až to řeší přihrávkou, kdy gáč to úplně vystíhne, obereš, nevím. Takže tady tyhle ty věci, samozřejmě pořád je na čem pracovat, ale to myslím má každý trenér a to sehrávání a nějaké návyky, nějaký v 16, nějaký souhra v tom, že někdo běží na přední klíč a pod něj, tam musí být, ale musí tam být ten hlad a ta kvalita prostě trefit potom tu bránu. Asi to platí i o standardky, zejména o rohy, kterých jsme zahrávali minimálně 10. Tak, my to řešení těch standardních situací, samozřejmě máme teďka menší hráči, nemáme tolik hlavičkářů, ale řešili jsme dneska i varianty hodně rozehrávaných rohů a potom je to samozřejmě přehrát tu dvojici, která tam u toho rohu domácí měli a i do toho zakončení. První poločas se nám to vydařilo, třeba ten z prvního rohu, kdy Fortelny střílel ze 16 levačků mimo, ale tady tyhle věci si prostě dobře nachystat a já věřím, že ze standardní situace se někdy prosadíme. Musím říct, že jsem tady přes půl roku, my jsme ze standardky ještě nedali gol, takže nacvičujeme to a jestli z toho dáme gol, tak možná uděláme nějakou oslavu a musíme někam pozvu. Díky, doufám, že to bude motivace pro hráče.